Jen skutečný znalec by v 85-letém muži, který 4. říjnový týden navštívil Vysokou školu báňskou technickou univerzitu Ostrava, hledal nositele Nobelovy ceny za fyziku. Jerome Isaac Friedman však společně se svými kolegy Richardem Edwardem Taylorem a Henry Wei Kendallem stojí za průkopnickým výzkumem hlubokých nepružných rozptylů elektronů na protonech a vázaných neutronech, které měly zásadní význam pro vývoj kvarkového modelu částicové fyziky. Všechna hmota kolem nás, včetně nás, se skládá ze tří základních kamenů. Jsou to up kvarky, down kvarky a elektrony v různých kombinacích. A otázka je, jak k tomu fyzikové došli. A to je příběh, který bych vám chtěl dnes vyprávět. Fyzikové v prvé řadě sledovali hierarchii hmoty, k tomu však potřebovali přístroje s dostatečným zvětšením. 100 milionové zvětšení stačí ke studiu atomu, výzkum jeho jádra pak vyžaduje růst o dalších 100 tisíc, dalších 10 tisíc pak zobrazí elektrony a protony, což už znamená, že se věci dostanou až ke zcela základním aspektům hmoty. Kvarky jsou podle standardního modelu částicové fyziky elementy, ze kterých se skládají například protony a neutrony. Nemají vnitřní strukturu a jsou tak nejmenší známé částice, ze kterých se skládá hmota. Přednáška nositele Nobelovy ceny profesora Friedmana tak byla objevná i pro zkušené vědce a výzkumníky. Pro mě to bylo první setkání s laureátem Nobelovy ceny, čehož si velice vážím. Mohl jsem vidět takovouto osobnost, abych to řekl naživo, face to face. A doufám, že to bude velká inspirace pro naše studenty, aby věděli, kam mohou směřovat, když na sobě budou tvrdě pracovat a budou studovat a dělat vědu a výzkum. Odbornost jeho je dána už tím, že je nositelem Nobelovy ceny. Ten jeho životní příběh v té odborné rovině nám přiblížila jeho přednáška, ale mnohem cennější je prostě poznat ho jako osobu. A když člověk s ním večeří a vypráví si, tak zjistí, že má úplně stejné názory, starosti, jako vy všichni lidé, a je velice příjemné vidět, že člověk, který se těší takovému globálnímu mezinárodnímu uznání a respektu, tak je v podstatě normální člověk a dovede být velice přátelský a otevřený. Tuto vlastnost profesora Friedmana dokazuje i ochota diskutovat doslova kdekoliv a s kýmkoliv. Pro mě to bylo velice podnětné v tom, že zdá se mi, že čím je člověk víc chytrý, tím se dokáže víc snížit na úroveň těch ostatních, aby ho byli schopni pochopit, a to se tady vlastně dělo úplně bez zbytku. Řešili jsme především vlastně M-teorii, bavil jsem se pán profesora, proč se mu tahle teorie moc nelíbí. Vlastně odpověděl mi, že je to podle něj energeticky nemožné, aby tahle ta teorie fungovala. Tak já jsem se na tuto přednášku určitě velmi těšila, protože o panovi Friedmanovi jsem mala možnost se dočítat len na internete a dneska vidět ho naživo, vidět takého člověka, který dosáhl taký úžasný úspěch, bylo pro mě naozaj velmi emotivné. No tak pro mě ta přednáška byla hlavně přínosná v tom, že to pro mě bylo hodně motivující k tomu, abych dál studoval a případně se vrhnul na tu částicovou fyziku, jako, protože už se o to zajímám další dobu, a vlastně ta přednáška mě v tom zájmu ještě víc utvrdila a taky mě to do nějaké znalosti, které jsem předtím nevěděl, a navíc, když to tam tak z první ruky z člověka, který se do něj zasloužil. Nositel Nobelovy ceny profesor Jerome Friedman pobyl na půdě Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity celkem 2 dny. V úterý 20. října přednášel na 2 témata. Hlavní přednášku, když jsme skutečně složeni z kvarků v univerzitní nové aule, následoval komornější téma Cesta k objevu. O den později, 21. října, pak proběhlo kolokvium na téma zkoumání malé a velké struktury vesmíru a jeho porubskou návštěvu završila diskuze se studenty Nastartujte kariéru správným směrem. Ta největší věc, co mohu udělat pro vědu, je, že mohu inspirovat mladé lidi, jako jste vy. Vidím obrovské množství talentů. Když jsem byl já ve vašem věku a někdo by mi řekl, že dostanu Nobelovku, tak mu odpovím, vy jste asi požil, ne? V té době to pro mě bylo něco nepředstavitelného, ale ten potenciál vy máte a můžete vykonat skvělé věci.